Tomáš Meškal je spisovatel, který se zapsal do povědomí jakoby veřejnosti románem Milostní dopis klínovým písmem, ale já jsem si připravil pro dnešek spíš otázky na tady tu knihu Sokrates na rovníku, nevím, jestli to vidět, která vychází z Tomášova osobního příběhu. Je to vlastně kniha rodinných reportáží osobního příběhu, kdy hledal v Kongu svého otce a nakonec ho i našel. A celkově, jak byla inzerovaná ta beseda Studia 27, tak my máme i mluvit hodně o tom, jaký je význam osobního příběhu pro člověka. Tomáši, my jsme si to plně nepřipravili, takže já vlastně nevím, co budeš odpovídat a budu se snažit co nejvíc improvizovat. Vítám tě tady, jsem hrozně rád, že jsi přijal to pozvání. Vítám, ahoj. A úplně ta základní otázka je, jaký je podle tebe vlastně význam osobního příběhu pro každého, řekněme, běžného člověka a zvlášť pro tebe jako pro spisovatele. Jako jsou tady jako ty dvě otázky. Za prvé, co se týče té knížky, o které jsem mluvil, toho Sokrata na rovníku, což je taková osobní knížka, vlastně asi nejosobnější, co jsem napsal, a kdy napíšu, neplánuju, že bych něco takového už psal. A potom asi, jestli vůbec pro spisovatele obecně nějak jako ty osobní příběhy jsou důležitý, ale problém jakoby mluvit o tom, co z hlediska těch spisovatelů a spisovatelek je těžký v tom, že to psaní je tak strašně jakoby individuální. Jo. Když třeba člověk dělá divadlo nebo něco jiného, tak spolupracuje se spoustou lidí a to má takový docela dobrý, má svoje kladný a jako základní stránky. Já jsem jako když si jako kluk jsem dělal divadlo a to bylo výborný, protože když třeba člověk nemá energii, tak má někdo jiný, jo, z té party, a když nemá nápady, tak má taky někdo jiný a málo kdy se stane, i když i to se stává, že přijdeš na zkoušku a jsou úplně všichni vyhořelí, jo, to jakoby je málo kdy, takže se člověk může opřít o ty kamarády nebo kolegy a kolegyně. A zatímco, když člověk jako píše, tak to je taková opravdu osamělá profesa. A potom asi je tam, co ho vůbec k tomu dotáhlo, a tam jsou ty příběhy asi. V tom mým případě to bylo tak, že já jsem zjistil, že když jsem byl kluk a když jsem dospěl, tak jsem zjistil, že za prvé, že některé ty věci se dějou i jiným lidem, který jsem cítil, a že ty knížky jakoby nejsou jenom ty nějaký prostě písmenka na papíře, ale že jsou tam, nebo že tam můžou být, jako když se to povede tomu autorovi, takže tam můžou být věci, které se mě dotknou nějak osobně. A to mě vlastně přivedlo i k tomu psaní, jo, potom. Takže to bylo pro mě důležitý. A potom taky, potom ale taky musím říct, že jsem vůbec jakoby neměl potřebu psát vlastně ty svoje osobní příběhy. Vždycky se tam něco objeví, ale přišlo mi, že tam ty moje osobní příběhy, že jsou jakoby důležitý spíš pro mě, jo. A když potom takže jsem si je třeba psal, ale nepublikoval jsem je, ani jsem neměl potřeby nějak publikovat, až co se týče téhletý knížky, ten Sokrates na rovníku, která vznikla vlastně tak, že jsem léta hledal svého tátu. A když táta je takový familiární jakoby termín, já spíš musím si říct otce, protože jsem s ním nevyrůstal a tak jsem ho vlastně ani nezažil jakoby v tom dospívání. A když jsem ho potom našel a ty moji vlastní sourozenci zjistili, že vlastně taky píšu, tak mi potom vlastně říkali, no my sice neumíme česky, že jo, ale třeba se to někdy přeloží, no bylo by v každém případě dobrý, kdybys to napsal. Takže jsem to nějakým způsobem se snažil shrnout do té knížky.
A vlastně předchozí knížka, ta byla taková taky trošku osobnější, ale mnohem méně, než se možná zdá. Ta se jmenovala Životopis černobílého jeněte, ale tam z těch asi, tuším, že to má nějakých 17-18 kapitol, tak tam byly osobní, vysloveně osobní čtyři, jo, zase. Takže tahle ta vlastně ten Sokrates na rovníku, ten tam popisuje, jak jsem se snažil toho tátu najít někdy od toho roku 2006, což byl takový důležitý datum pro Kongo, protože tam v těch 90. letech byly války a v roce 2006 tam byly vyhlášené volby. Jo, a tím pádem se ta situace uklidnila, byla taková stabilizovaná a i když to zase není tak dávno, tak v té době vlastně zase na tom internetu vůbec nic nebylo a informace se scháněly prostě špatně a mapy se scháněly i špatně jako Konga a tak to bylo prostě složitý. A tím pádem já jsem, abych se v tom vyznal, tak jsem prostě měl několik šanonů, kde jsem si ty informace dával dohromady a to mě potom pomohlo dát dohromady tu knížku. No, ale ten osobní příběh jako asi je jako důležitý v těch dvou věcech. Zaprvé v této knížce tam je to jasný, no, tam vlastně jsem si říkal, že jako tam vlastně důležitý o tom bylo, že ten příběh dobře dopadl, že jsem toho tátu našel, kdyby dopad špatně, já jsem ho nenašel, ani jeho, ani tu rodinu, tak bych asi vlastně necítil potřebu to psát, jo? Jako protože příběhů se špatným koncem, myslím, je víc než s tím dobrým. Jako, jo? A takže to bylo takový, jakoby, to rozhodnutí bylo vlastně takový, jo? To z toho mého pohledu. Vlastně ty, jak jsi hledal toho otce, tak v té knize vyšlo najevo, že ve chvíli, kdy jsi se dostal relativně blízko v tom pátrání, oslovil jsi nějaký lidi, kteří ti dali jako hodně informací a vlastně zvýšila se ta naděje, že budeš úspěšný aktivně v tom pátrání, tak v tu chvíli tě vlastně našla rodina z druhé strany, že tě našli ty sourozenci. A vím, že jsi to tam v té knížce psal, že vlastně nevíš, jak to bylo doteďka, jako kdo vlastně koho našel. No, jo, no, to je jako, to je pravda. Ono je to jako takový složitý, protože možná k tomu, já jsem samozřejmě, když jsem toho tátu hledal, tak jsem používal všechny takový ty osvědčení, nebo takový ty doporučení kanály, jo, jako třeba Červený kříž, který má dokonce celou jako nějakou organizaci, která se snaží, jako která má ve svým náplní práce, že se snaží spojovat rodiny, jo. A to se mi vůbec jako neosvědčilo. Vlastně, co se mi osvědčilo, byly takové ty osobní setkání, že mi někdo a někomu doporučil. A samozřejmě ty lidi, kteří měli ty informace, nebo kteří se vyznali v Kongu a byli, kdybych to řekl, prostě Kongo je velmi složitá země s velmi složitou historií, politikou, jak tehdy, tak teď. To se nijak jako nezmínilo. Takže ty lidi, na který dostaneš kontakt, nebo na který já jsem dostal kontakt, tak nikdy neměli samo, nebo měli vždycky velmi málo času, protože to byli lidi, kteří něco dělali. Třeba vlastně v tomhle to mi velmi pomohl David van Reybrouck, což je vlastně vlámský spisovatel a dramatik a básník. Autor tak a historik a napsal obrovskou knížku o Kongu, která má asi 600 stránek a vyhrála všechny možné ceny. A samozřejmě já, když jsem ho třeba kontaktoval, tak knížka zrovna vyšla, nebo asi půl roku předtím vyšla a on dostal hlavní ceny v Belgii, Holandsku a ve Francii, takže byl samozřejmě na 10 místech najednou. A já jsem najednou měl prostě asi hodinu času, jako zase přes ty prostředníky různý, jsme měli hodinu času někde v Bruselu v nějaký kavárně a tam jsem to musel všechno jako vyřešit a zaujmout ty lidi. Takže to byla ta první věc. No a druhá věc byla, že ta moje rodina vlastně byla, nebo by můj otec byl zapojený do politiky a být zapojený do politiky v Kongu je opravdu velmi náročná a nebezpečná záležitost. Takže všichni ty lidi jsou takový opatrní. Jo? Prostě, a
Takže vlastně já jsem přes tyhle, ty potom další kontakt byl ředitel jedné takové rozhlasové sítě v Kongu. A přes všechny tyhle lidi tam jakoby jsem pátral. No a přes někoho přes někoho to tam došlo k jednomu vlastně tomu jemu příbuznímu, se domnívám. A oni si to zase začali prověřovat, jo, jakoby kdo to vlastně je, a jestli to je, tak jak se říká, že to jsou prostě lidi, kteří jsou zkušení. No a jenom abych ti podal takový příklad, který vlastně v té knižce to je popsaný, ale když jsem třeba hledal toho tátu a napsal jsem na tu divizi toho Červeného kříže, prostě spojování rodin, tak mi napsali: milý pane, my vám jako rádi pomůžeme, když nám napíšete poslední známou adresu v té zemi vašeho otce. Jo? No a kdybych znal poslední známou adresu, tak ji vůbec nebudu potřebovat, že jo? Protože jako celý problém byl v tom, že v Kongu byly dvě obrovské války v 90. letech, při kterých zemřelo, se odhadne, nebo nejenom v těch válkách, ale i na ty následky přes 5 milionů lidí. To byla vlastně největší africká válka za posledních 100 let. Stovky tisíc lidí nebo miliony těch lidí, Kongo má asi zhruba 80 milionů lidí, se přestěhovali z jedné strany toho státu na druhý, jako nic nefungovalo. A v této situaci, když ti takováhle organizace úctyhodná řekne, že jim máš dát všechny informace, aby ti mohli pomoci, takže ti pomoc nemůžou, tak jsou ti prostě na prd, že to, jako, to nemá cenu nějak jako obcházet. Zrovna tak potom jsem zjistil, že vlastně moje nevlastní sestra Evelína, tak ta se snažila mě skontaktovat někdy už asi 5 let předtím přes náš zastupitelský úřad v Paříži, ale tam jí zase řekli, musíte prokázat nějakým dokumentem, že jste opravdu bratr a sestra. No a žádný takový dokument prostě neexistuje, kde by to bylo jakoby napsaný, protože ani v českých dokumentech nemáš prostě žádných informace o svých nevlastních sourozencích. Jo? To prostě jsou nesplnitelné podmínky. No. Tak zkrátka vlastně ta praxe jako potom se ukázala úplně jiná a ty instituce, které jako měly fungovat, vlastně jako v mém případě ten rozhodně vůbec nefungovaly. Jo? A takže nicméně na tohle jsou zase, že instituce nefungují, na to jsou Afričani docela dobře zvyklí a zcela, jako řekl bych, intuitivně žádným institucím nevěří a věří jenom osobním kontaktům a rodinným kontaktům. Jo. Takže, a protože část těch, takže když se to k ním dostalo, tak si to asi začali nějak prověřovat. Já tak jakoby trochu tuším jak, ale nikdy mi to nikdo nepotvrdil. A vlastně ten Igor, ten jeden z těch mých vlastních příbuzných, tak ten dostal tuhletu informaci, že to někdo, že někdo hledá toho mého otce. A potom mi vlastně, to bylo téměř jakoby z kýčovitýho hollywoodského filmu, někdy v roce 2010 nebo 10 na štědrý večer, na štědrý den jsem se podíval do e-mailu a tam byl ten e-mail od něj. Takže to bylo vlastně takhle, ale mezi tím bylo spousta jako drobných a vlastně nedůležitých jednání s těma lidma, zejména teda v Belgii, a protože Belgie je ta bývalá koloniální velmoc a tam se prostě nejvíc ty lidi to znají, ale zase na druhou, potom, no a takže než jsem se zase dostal k těm lidem, kteří věděli víc, jo. To bylo vlastně takový, jakoby, vlastně asi takový to, co dělají novináři, nebo to, co dělají historici soudobých dějin, vlastně, že drobní krůčky, a kdy ti někdo řekne, no ale tadyhle ten člověk o tom ví ještě trošku víc, jako, nebo tenhle člověk o tom víc. Potom v jistý fázi třeba, když jsme se, dejme tomu, s přáteli s tím Davidem van Rijbroeckem, tak jsme třeba několik hodin, dneska už je to asi na internetu, ale tehdy jsme několik hodin byli u něj v pracovně a on tam na podlahu vytáhl mapy Konga, protože už odhadoval podle jména, z jaký národnosti můj otec je a kde by asi tak mohl žít. Jo. Takže, což už dneska, jako po těch asi 15 letech,
už to asi je na internetu, ale tenkrát ty mapy na tom internetu byly mizerní, nedaly se nějak moc prakticky použít. Jo. Takže to byla takováhle situace. No a teď jsem úspěšně zapomněl tu otázku, teda, ale... Jo, že vlastně pak tě našli oni, no. Jo, no a potom vlastně, já myslím, že se vlastně přes tyhle ty prostředníky, myslím, že David v tom hrál roli, ten se vlastně potom zavolal jednomu svému známému, který byl bývalý mluvčí konžského parlamentu. No a můj otec byl jako vysokoškolský učitel politologie a myslím si, že tam vlastně došlo k tomu, že oni si zjistili potom ty informace, jo, že oni potom sehnali můj e-mail. Ale já jsem potom ještě zjistil, když jsme byli ve spojení, že vlastně 5 let předtím mě Milena se snažila zase přes ten náš zastupitelský úřad v Paříži kontaktovat a to vůbec taky nevyšlo. Jo. No a potom ještě takové ty věci, jako co dneska jako napadne každého, že by se podíval na Facebook nebo na nějaký Instagram, nebo to, tak to nešlo použít, protože můj otec se jmenoval Josef Lukoky a to je tak obvyklý jméno v Kongu, jako je v Čechách třeba Svoboda. Jo, jako, jo. Takže když se člověk podíval na tyhle ty sociální sítě, tak tam bylo, tak se tam našlo 500 těch lidí. Jo. Takže a ještě k tomu je to na hranici s Angolou, tak kde je zase tahleta národnost, takže na Kongo, takže to bylo velmi, velmi jako obtížné a některé věci se prostě nedaly použít. Jo. Takže myslím si, že asi mám dvě takové teorie a ta hlavní asi je, že to vlastně přešlo přes ty kontakty Davida. Jako vždycky u těch důležitých věcí a hledání prostě člena rodiny je prostě důležitá věc, tak tomu ty lidi věnovali jakoby pozornost. Jo? To byla jakoby ta dobrá zkušenost, že i lidi, kteří neměli čas a vůbec si to nezajímalo, jak jsme mluvili o těch příbězích, tak ten můj příběh jim byl úplně jako jedno. Jo? Tak, ale potom třeba lidi, kteří byli hodně zaměstnaní, měli nějaké prostě zodpovědnosti a tak ti dali prostě těch 20 minut a to ti třeba jako to ti pomohlo potom najít zase další kousek té informace. Jo. Takže jakoby to byla ta dobrá zkušenost, že i lidi, od kterých bys to někdy vůbec nečekal, tak ti prostě pomůžou. Jo. To tam všechno v té knížce není, protože to není moc zajímavý, je to rozvleklý, je to prostě, mám to v Šanonech někde ještě, jo, tyhle ty věci, ale jako postupně se přes tyhle ty malé kručky potom podařovalo něco najít a samozřejmě přes spoustu jako naprosto slepých uliček, jo, jako spousta jednání vůbec nikam nevedla a ty lidi nevěděli. Většinou to bylo tak, že ty lidi nevěděli, protože ta situace tenkrát v tom Kongu byla opravdu strašně jakoby nepřehledná a nic nefungovalo. Dneska třeba, když už je to zase úplně někde jinde, protože když jsem tuhletu knížku vydal, tak o ní napsal nějakou krátkou zprávu, nějaký belgický prostě web, jak mi to potom přeposlali, to zase přijal jako konžský web nějaký, jo. Takže v Kongu vědí, že tahle knížka vyšla, i když to nikdo nečet, že to je v češtině. Ale už ty dneska ty informace fungují přesně jenom jakoby líp. No. Prostě v té době, v tom roce 2006, to bylo jako opravdu obtížné. No. Takže si myslím, že to šlo přes toho Davida z té Belgie, tyhle ty kontakty a ale to už jsem se nikdy nedozvěděl, protože jako já mám takovou tu roli v té rodině, že jsem ten nejstarší syn, jo, jak tam popisuju, a to je taková speciální role, že jako bych měl hodně věcí rozhodovat a já samozřejmě zrovna jako nemůžu ani nechci, ale prostě určitým lidem se všechny věci neříkají. Jo? Ty už tě spíš ty děti potom seznámí s tím řešením, nebo je to prostě jiný kulturní okruh a funguje to tam prostě trošku jinak než u nás. No. Takže ta knížka zatím není přeložena do angličtiny? Ne, je část, její jako část překladatel, ale to se zopět Američan, který přeložil vlastně tu první knížku, ten milostný dopis do angličtiny, tak ten teďkom tak udělal vlastně na jednom webu literárním americkém udělal takový jako ukázku, asi 2 kapitol a ten se snaží, aby se to nějak dalo přeložit do angličtiny a ten o tom má velký zájem,
Ku podivu, teď se jako byla přeložena do arabštiny třeba, jo. Takže by měla být v Egyptě, jo, někdy, ne, jako teď by nedá, ne, teď, jako měla být před tou epidemií, teď se to všechno samozřejmě zpozdí a tak. Tam je to hodně zajímá, ale jinak vlastně ještě v té angličtině není, ani ve francouzštině. To jsi ještě nedočkali, sourozenci tvoji, a oni... Mně vlastně přišlo tady to, co jsi říkal s tím, že jsi nejstarší syn svého otce a ještě vlastně, že jste si nějak hodně podobný gestama a tak, že to bylo hodně, hodně zajímavý v té knize v tom smyslu, že celou dobu si vlastně hledal někoho pro tebe jako úplně anonymního a pak si odletěl do Konga a tam se všichni smáli, jak jste si podobný a ještě jakoby na tebe přehrávali nějaký ty rodinné odpovědnosti jako na toho nejstaršího syna, tak to mi přišlo hodně tak působivý. Tohle to je jakoby vlastně v celý Africe, ale ono je to do určitý míry už v jižní Evropě, jo. Tam je to tak, že vlastně po, když je, že jako, tohle takhle musí se říct, že to je taková jakoby symbolická role, jo. Není to úplně role jakoby faktická, protože ženy v Africe jsou rozhodně velmi silní osobnosti a rozhodují o, vlastně, o spoustě věcí v některých zemích třeba se dědí jako přes ženskou linii, ne přes mužskou, jo? Takže vlastně se třeba ten muž přiženuje do té rodiny. A nicméně, když třeba je to, takže i když to třeba všechno ta manželka domluví, tak potom na ten úřad musí jít s tím manželem, protože to je, jakoby, to je tam symbolická role, prostě, jo, že tam ten mužský jakoby, měl být. A, takže já jsem se dostal v této situaci, a protože ten, když jsem se s tím otcem setkal, tak už byl těžce nemocný, tak vlastně jakoby, tam byla taková jakoby, nutnost, to prostě oni se museli zeptat, jo, to je jakoby, kulturní vlastně záležitost. Kdyby se vlastně nezeptali, tak by mě urazili, jo. Takže oni se jakoby museli zeptat, jestli nechci tu rodinu nějakým způsobem řídit, jo. Což já jsem teda samozřejmě nechtěl, protože z mýho hlediska jako to bylo jako naprosto absurdní, jo. Ale pravda je taková, že zase v těchto zemích třeba, kde vlastně nefungují tyhle ty státní struktury a tak, nebo fungují prostě velmi úplně jinak, jo, úplně jinak, jo, řada těch věcí, které se to jako dneska, kterýma to popisujeme, tak jsou prostě dostat jakoby zásadním nepochopením toho, jak to funguje. Takže jakoby jedna z těch věcí, která tam funguje, je ta rodina a ty rodinné vazby a prostě vždycky musí být někdo, kdo přes to má, jako kdo to má přehled, jo, aby to nějak fungovalo. A to je prostě ten nejstarší, to je většinou teda ten otec. A když ten otec zemře, tak se ta role přenáší na toho nejstaršího syna. A já jsem byl ten nejstarší syn, takže jako dokonce je to tam i jako v Kongu v té národnosti mého otce, což je národnost Bakongo, tak tam je takový jazyk, kterým se říká Lingala, a tam je to dokonce i gramaticky, tyhle ty vztahy jsou i tak udělaný, že když jsi v místnosti a s někým mluvíš, tak podle té gramatické vazby, podle určitých přípon, tak poznáš, kde je nejstarší člověk v místnosti, jo? Protože ten je jakoby nejdůležitější. Jo? Já vím, že to má, myslím, že to má taky japonština a některé další jazyky, nicméně pro mě to bylo hodně jakoby překvapivý. Ale je to prostě důležitá věc, no. Tam je to jakoby důležitá věc. Já jsem tuhletu svoji roli odmít, protože jsem je viděl poprvé a Kongo je prostě daleko, že jo, je to, já nevím, přes 6000 kilometrů od nás vzdálený. A takže tohleto jsem, a já myslím, že si, když jsem to odmít, tak si myslím, že si taky všichni oddechli, jo, že jako se do toho tam nechci, nebudu montovat, i když oni měli jakoby zase z hlediska těch svých zvyků, tak oni měli povinnost jako mě to nabídnout. Jenom možná je takový dobrý říct, že třeba tam je to tak, že když dítě dosáhne těch 6 let, tak i když se třeba ty rodiče rozvedou, tak jsou vychovávaný otcem, jo.
Takže, jsou, takže, takže otec je tam opravdu jakoby důležitá, důležitá role a třeba vůbec není společensky jako možný. Jako je to třeba u nás, většinou vychovávají ty děti ženy, jo, při rozvodu ty matky. A je to tady naprosto v pořádku a nikdo nevidí a máme vypracovaný docela, jako myslím, dobrý, jak bych řekl, toho, že jo, a tak v této části Konga, v té národnosti Bakongo, tam je to naopak a kdyby ten otec se chtěl jakoby tomuhle vyhnout, tak úplně ztratí tvář a nebude se s ním nikdo bavit, protože to by bylo naprosto základní porušení jako všech zvyklostí, jako jo. Takže třeba můj otec, když se potom rozvedl s tou svojí jednou ženou, tak potom samozřejmě vychovával všechny ty děti, jo, ty byly u něj doma, on je musel finančně podpořit, musel je zabezpečit, musel zajistit chůvy, učitele a všechny tyhle ty věci. Takže určitý věci jsou, jakoby mají takový smysl, který nám nedávají smysl, tam jakoby smysl mají. Jo? Tam to funguje prostě takhle. Ty si teda říkal, že nepíšeš své příběhy, ale jaký jiný příběhy byly pro tebe v životě důležitý? Jestli se třeba cítíš trošku jako cestovatel, světoběžník a jaký jiný příběhy bys zmínil? My jsme třeba s Michalem zjistili, že si údajně hrál v kapele Psí vojáci jeden čas, chvilku. To je pravda, no. To, no, s psíma vojákama jsem hrál na alt saxofon a na tenor saxofon. A to už je opravdu hodně dávno. A to bylo ještě v 80. letech. Potom jsem prostě odjel a hrál jsem ještě v nějakých takových jiných malých kapelkách, které se nikdy nikam nedostali a v té době to ani nebylo úplně tak jakoby možný. S Filipem Topolem jsme se potom setkali ještě asi 2 roky předtím, než zemřel, tak jsme se setkali a zjistil jsem, že vlastně moc hezky jsme si popovídali o spoustě věcí a bylo to strašně příjemné setkání, i když už byl teda tehdy jako hodně nemocnej. No ale vlastně tuhletu dráhu jako jsem vlastně potom nechal, jo? To jsem prostě opustil, jinak jsem hrál na klarinet předtím, na piano trochu a na ty saxofony, na altku a na tenor. A tu muziku mám pořád rád, jako jo? Takže to, i když třeba dneska spíš poslouchám už něco jiného než tenkrát, ale jinak k tomu jako světoběžnictví, no já jsem vlastně byl vždycky takovým světoběžníkem proti své vůli, já jsem se nikdy nechtěl nikam moc jakoby cestovat. Já jsem vždycky chtěl sedět doma a číst si knížky a chodit jenom mezi těch pár přátel a to mě naprosto jako vyhovovalo, ale pravda je, že jsem chtěl, že v té době, když jsem vlastně jakoby vyhustal, tak to byl prostě období toho komunismu a já jsem úplně nemohl dělat to, co jsem chtěl tehdy, nemohl jsem studovat to, co jsem chtěl. Já jsem třeba chtěl studovat jako českou literaturu a to nešlo, to tenkrát, když jsem se o to pokoušel, tak mi řekli, tak se mi zeptali, jakože jestli už jsem člen komunistické strany a já jsem mu říkal, že nejsem a že ani nemíním být a oni mi řekli, tak to nemá cenu, abyste se ani hlásili, že jo, já jsem říkal, to asi ne, že to, když ten rozhovor takhle probíhá. Takže vlastně to bylo vlastně a v té době se zdálo, dneska hodně lidí, nebo dneska zpětně, když se o tom člověk jakoby čte nebo vidí dokumenty, tak se zdá, jakoby, že to už někdy v roce 85 všichni tušili, že se ten systém rozpadne. Jo. Já teda musím říct, že já mám úplně jiný vzpomínky na to. Já mám ty vzpomínky, že v roce 85 jsem si já a teda moji kamarádi všichni mysleli, že to bude dalších 20 let to jako v Čechách. Jo. Že ta změna přišla tak jakoby opravdu překvapivě. Takže jsem prostě potom zvolil tu emigraci. No a tam jsem vlastně zase jenom pokračoval v tom, co mě zajímalo, takže jsem potom v té Anglii vystudoval anglickou literaturu a zase jsem neměl vlastně, a jako bylo to vlastně to i s tím mým otcem, vlastně bylo to, že jsem to chtěl dlouhodobě nějak jakoby uzavřít, jo, protože mi přišlo, že až budu mít třeba jednou svoje děti, takže by bylo dobrý, aby oni věděli, kde je jejich jako půlka té rodiny, jo.
Bohužel teda v tom mým případě to nebylo třeba v Polsku nebo na Slovensku, ale v tom Kongu. A to samo o sobě prostě bylo docela jako obtížné. No. Takže, ale jinak já jsem vlastně ani nikdy neměl potřebu upřímně řečeno nějak cestovat. Jo. Já jsem, já mě jako, jako teď, když jsem jako starší, že jo, mnohem, tak si to cestování užívám a strašně mě to baví. Jo. Ale abych jako, a jsou určitě země, kam bych se rád podíval třeba ještě to jako rozhodně, ale vlastně já jsem byl takovým jako, jako vlastně to bylo do určitý míry proti mý vůli, i když jsem potom srovnával život svého otce, který taky prožil teda řadu let vlastně v jeho případě ve Francii a v Belgii, ale taky v několika dalších zemích, kde byl nějakou, tak vlastně jsme si docela ten život byl podobný, jo? Že já jsem taky strávil nějakých 11 let v cizině a tak, no, ale vlastně mě to nikam ani, jako řekl bych, netáhne, kromě toho, že jak jsem žil těch 11 let v té Anglii, takže mi trochu občas chybí moře, jo, to jako jo, ale jinak mě to nějak jakoby nikam jako netáhne. Já jsem přemýšlel o tématu nějakého pozorovatelství. Myslím, že v téhle knize si psal, že prozaik musí strašně dlouho něco pozorovat, než se to jakoby v něm tak srovná, aby mohl napsat tu knihu. A já jsem přemýšlel, jestli vlastně dar něco pozorovat nebo zakoušet, slyšet třeba hudbu nebo slyšet i něco jiného, tóny hlasu a tak. Jestli se to člověk musí učit nebo jestli je to automatický. Já osobně si to musím učit, ale zase já mám nějakou diagnózu, takže teoreticky za to nemůžu vědět, jak to mají ostatní lidi, jestli to třeba nemají sami od sebe. Já rozhodně, když jsem začal psát, tak mi přišlo, nebo já nevím, jako samozřejmě, když člověk píše, tak má nějakým způsobem, to o tom většinou vědí víc nakladatelští redaktoři, že jsou takový ty, antropologové tomu říkají ty období přechodu, že jo, třeba když člověk skončí jednu školu a jde potom pracovat, nebo když se lidi třeba vezmou, nebo naopak rozvedou a tak. Takže jakože to vede k tomu, že člověk, jakoby to je nějaký hluboký zážitek a řada lidí to potom nějakým způsobem chce zpracovat literárně. Většinou to není úplně, pakliže člověk není úplně nějak mimořádně talentovaný, tak to většinou není moc dobrý, jo, pro tyhle ty texty, protože prostě jsou dobrý, když to napíše Turgenev třeba, že jo, ale když prostě člověk není Turgenev, tak hold, jako prostě to není moc dobrý. A, ale v určitý fázi, co si myslím, že když člověk začne psát, takže si začne všímat, že řada prostě autorů a autorek jsou, jakoby, že vystoupí ze sebe, jo. Že si uvědomí, že ten jeho vlastní příběh je sice důležitý jako motivace, ale že ty ostatní lidi mají mnohem zajímavější příběhy, nebo jak to říct, jako já nechci říkat, že ty zajímavé příběhy jsou nějakým způsobem jako, že to je ta, jako v těch televizních novinách, že ten příběh, co se skutečně stalo, jo, stalo se v tom, ale že prostě, jako asi je to nějak založený, jako já si myslím, že asi součástí toho talentu je nějaká základní empatie a ta empatie člověku nějakým způsobem umožní vystoupit ze sebe a podívat se na ty životy těch ostatních lidí, jo, to myslím, že je prostě důležitý a potom najednou, když tohle to zjistí, tak se mu otevře spousta knížek, který prostě jako tohleto, a nejenom knížek, třeba i filmů, že jo, který tohleto dělají, že si všímají toho, jaký je život těch lidí, kteří jsou tvoji sousedi třeba. A potom najednou jakoby mizí jakoby ta všednost toho všedního života, a člověk si uvědomí, že ty lidi, který člověk ví, že mají nesmírně zajímavý životy, ale musí být dobrý pozorovatel, musí si toho všimnout a musí ho to bavit taky, že jo, musí ho to. A potom v tomhletom samozřejmě taková ta obrovská realistická tradice, že jo, v té Evropě a u nás a rozhodně teda
Potom to člověk samozřejmě u řady těch, třeba těch českých spisovatelů jakoby vnímá, najednou se odbíjí ty lidi jako Hrabal, Škvorecký, že jo, a Hašek třeba, spousta těch, kteří to nějak používají a jsou samozřejmě dneska, že jo, ať jako ty autoři a autorky taky. No a to je jakoby, samozřejmě každý člověk to má jakoby individuální, to je opravdu tak individuální jakoby profese nebo povolání, nebo jako, že se to nedá nějak paušalizovat, ale v této době, když já jsem si to vědomil, tak pro mě byly nesmírně důležitý to prostě, že si člověk prostě sedne jako někam a dá si kafe nebo pivo a jenom poslouchá ty hovory, jo, těch lidí, bez toho, že by je chtěl jako nějak napsat, jo, nebo že by to chtěl použít jako materiálu, ale že pak si najednou člověk uvědomí, jak ty řada těch autorů, jaký byly obrovský jakoby pozorovatelé a jak moc vlastně se dá jakoby dozvědět, jo. A jak jsi říkal, třeba to může být tón hlasu, že jo. To jako kolikrát nemusí být ani to, co ty lidi říkají, ale jakým tónem hlasu. A to myslím, že mě pořád teda jakoby, pořád mě tohleto vždycky dostane, když někdo něco řekne třeba v tramvaji, jo, a najednou je tam malý příběh, jako jo, v tom třeba, jak to řekne, jo, to mě pořád jakoby třeba. A je to nějak, jako asi u těch spisovatelů, na rozdíl třeba od jiných tvůrčích profesí, je to prostě nějak hodně spojený s tím jazykem samozřejmě, jo, jak, jako to je strašně důležitý, no, takže. A to rozhodně bych řekl, že to trvá. Potom jako zase je dobrý s tímhle tím, že se potom člověk zase vrátí k těm tématům, který ho zajímají, že jo, jsou určitý věci, které tě zajímají víc než ty jiný, ale najednou je to mnohem jakoby barevnější nebo mnohem širší než vlastně jenom ten příběh. Já jsem se i vlastně dlouho bránil tomu, abych tam můj první knížka byl ten vlastně dopis a ta druhá, kde jsou ty čtyři autobiografické kapitoly. Ta byla až jakoby druhá, protože já jsem ani nechtěl jako začínat nějakým vlastně autobiografickým příběhem, jo, pro mě to jako to. Takže to pozorovatelství a ta empatie, jo, ale musí to být spojený s nějakou asi empatí, to myslím, že pro mě bylo hodně jakoby hodně důležitý, no, asi několik let to bylo velmi důležitý. Chtěl jsem se zeptat, jestli to pozorovatelství, myslíš, že se jako všichni lidi musí učit, nebo myslím ty který bych, jak to říct, chtěl jsem říct, že v Komenském vlastně je to životní poslání být pozorovatel v tom labirintu světa a ráji srdce. Že jako nechce nic dělat, ale chce pozorovat. Jestli to nějak jako souvisí třeba pak s tím spisovatelským řemeslem. Nebo. Jako toho s tím Komenským, jako to myslím, že si myslím, že to myslel asi trošku jakoby jinak, jo? Jako, protože tam byl zároveň taky jakoby biskup, že jo, té církve. A myslím si, že on to myslel spíš jako možná až jakoby v takový té dimenzi teologický, že jo, ale já spíš rozhodně jsem ovlivněný hodně takovýma těma, nebo myslím si, že hodně velká část toho, co mě baví v literatuře, je asi hodně ovlivněno, nebo částečně ovlivněno jakoby tím realismem a pořád máme takový jakoby na nároky na tu knížku nebo text jakýkoliv, aby byl, jako pak, když to není třeba vysloveně nějaký čirej symbolismus nebo fantazy, tak jako se tam vždycky objeví to, jestli to je uvěřitelný nějakým způsobem, jestli ty reakce těch lidí jsou tam věrohodný, jo. Je jakoby docela jakoby těžký téma, protože já jsem o tomhle tom tématu mluvil před asi dvěma nebo třema lety s Alicí Staškovou, což je dcera mýho kamaráda, básníka Marka Staška. A ona je profesorkou německé literatury, jako jediná Češka v Německu. A vlastně jsme se shodli na tom, že na to neexistuje ani literární termín, jako, ale to, že vlastně něco jako musí být emocionálně jakoby pravdivý, jo, když něco píše člověk. Tak to jakoby všichni autoři to vědí. Všichni literární teoretici to vědí, ale je strašně těžké to nějakým způsobem jakoby sformulovat a udělat z toho nějakou takovou jasnou, nechci říct poučku, ale
jako jasně to jakoby jasně, jasně to sformulovat, jo. A přitom, když jako mě se občas stane, že skončím v nějaký literární komisi a, nebo nějaký, když jsou nějaký soutěže a tam jakoby tohle je jedna z věcí, která jako okamžitě tě trkne jakoby do očí při tom čtení, že třeba ten text jakoby není, že mu tohle to chybí, jo, že tam, že není jakoby emocionálně jakoby pravdivej, a říkám, jo, jako v těch žánrech, záleží na tom žánru, že jo, v jakém. A takže to jakoby je důležitý, ale jako to je asi důvod, proč když člověk o tomhle mluví, tak používá určitý přirovnání a metafory a symboly, a tak protože jinak by skončilo opravdu v nějaký takový nějaký psychoanalyticko podivný interpretaci skřížený se s nějakou semantikou, jo, což jakoby kromě opravdu hodně úzkých specialistů zaprvé nikoho nezajímá, jo. A čtenáře už vůbec ne, a ani to není jakoby jejich jakoby není důvod, proč by je to mělo zajímat, ale je to v některých věcech se prostě v některých věcech se hodně špatně mluví, přestože asi jako vím, že někteří kamarádi maníři jako když maluješ nebo kreslíš, tak musíš umět udělat portrét, jo. A to vůbec není jednoduchý, to je jakoby těžký, že jo. A nebo musíš umět udělat figuru, že jo. A potom je úplně jedno, jestli ji prokreslíš, nebo jestli jako jenom načrtneš nějak, jo. Ale když se na to díváš, tak prostě to musíš, tak to musí působit jakoby věrohodně, jo. Nemusí to být podrobný vůbec, jo. Ani když popisuješ nějaký někoho, tak to nemusí být žádný popis jako z 18. nebo 19. století, ale musí tam být ty detaily nebo ty věci, které jako když si čteš, tak to učinuje nějakým způsobem, to činí to nějak jako věrohodným, jo. A to tam jakoby, a k tomuto pozorovatelství prostě jakoby strašně pomáhá, jo. To já si nemyslím si, že by ti musel být každý, jo, nebo tak. To, já myslím, že se k tomu každý dostává úplně jakoby od jinak, jo, ale je to jakoby, tohle to je prostě jako důležitý. Jestli si myslíš, že se dá psaní nějak naučit, že vlastně, no. Když je to vlastně takhle jakoby komplexní, celkově jako osobnostně komplexní, ale i komplexní v tom vztahu k druhým. Já si osobně jako myslím, že by se dalo takhle, myslím si, že když tam není talent, takže to nikoho nenaučíš, jo. To si myslím, že jakoby první věc, jo, že to jako jde, že jako to jako ne, ale když ty lidi mají talent nějaký, tak si myslím, že se jako jim dá strašně jakoby pomoct a strašně to urychlit, jo. To je moje zkušenost, protože jako myslím si, že narazíš na to, že jsem taky učil to tvůrčí psaní, že jo. A myslím si, že když ty lidi mají talent, tak najednou jako potom těm lidem, kteří mají talent a který jako by to baví, jo, to dělat, tak si myslím, že, alebo to je taková moje zkušenost taková, že to můžeš strašlivě jakoby urychlit tu cestu k tomu jako nějakému docela dobrému textu. Když ten člověk ten talent nemá, což se prostě s tím se člověk taky občas setká, tak tam, jak bych řekl, tam jakoby můžeš něco říct o takových věcech, jako je nějaká prostě stavba toho textu nebo stylistika nebo tak, že, ale když ten člověk má talent, tak najednou třeba můžeš vlastně během velmi krátké doby z toho vlastně textu nepublikovatelného udělat text publikovatelný, jo? Nebo text, který bude, jak bych to řekl, který bude nadprůměrný, jo, který bude rozhodně nadprůměrný. To potom, a to jako bych řekl, na tomhle asi na týhletí různý, na těchto různých školách, jakoby to nejlepší, nebo nejzábavnější pro toho učitele, jo, když to jde člověk v týhletí roli toho učitele, protože ty vidíš, co najednou oni nevidějí, že jo, ty žáci nebo ty studenti, jo, jako ty najednou vidíš, že tady prostě třeba to by asi člověk měl dávat nějaký příklady, ale jeden z takových třeba, jako třeba najednou vidí, že ty lidi mají problém třeba s dialogem nějakým způsobem a že tam mají problémy jenom proto, že
si neuvědomují, jako, jako, jak to strukturovat. Jo? A to se poměrně jakoby, lehce dá naučit, na, jako co za pár týdnů jakoby, se dá, jako, když ten člověk má talent, nebo si, nebo co se občas objeví, že jsou třeba velmi talentovaní lidi, ale teď si do toho textu dát jakoby, filozofii, dát do toho trošku historii, umění a dát do toho ještě velký emoce. Že jo? A tak to, když je člověk Dostojevský nebo Tolstoj, že jo, třeba, nebo já nevím, James Joyce, jako, ale nám obyčejným smrtelníkům tohle to jakoby moc jakoby nejde a musíme se držet z toho, aby ten text prostě nějakým způsobem byl přesvědčivý. No a potom, ale já myslím, že jakoby v tomhle tom ta česká literatura je jakoby na tom velmi dobře a čím dál tím líbit, že můžeš ukazovat to na příkladech jakoby těch svých kolegů, jo, jako třeba takže jakoby můžeš to strašně urychlit, jo. Myslím, že se, když ty lidi mají ten, tak to můžeš jakoby tím učením strašně urychlit, jo, ty ta, když ty lidi mají ten talent. Jestli nějak se změnil, Tomáši, váš život po té, co jste publikoval svoje romány, jestli, protože jste měl úspěch jako u publika a taky u literárních kritiků, kteří vám udělili nějaké ceny. Konkrétně za svůj první román Milostný dopis klínovým písmem jste dostal cenu Josefa Škvoreckého a taky cenu Evropské unie. Tak by mě zajímalo, jestli to nějak ovlivnilo potom vaše další počínání ve psaní. Ovlivnilo, protože vlastně mě to bylo docela práci to publikovat, tu první knížku a potom už zaprvé má člověk jakoby nabídky od těch nakladatelů, takže už nemusí jakoby schánět toho nakladatele, ale už jako vlastně ti nakladatelé mají sami vlastně zájem na tom. No a potom je to vlastně takový, že ty samozřejmě ty ceny pomohly k tomu, že se, jakože se člověk už nemusí, abych tak řekl, nemusí se představovat pořád, jo, a nemusí jakoby mít obavy z toho, že někdo mu bude s tím textem chtít jakoby nějak manipulovat nebo hýbat, jo, protože myslím si, že pořád, jako, protože poměrně velký problém je, myslím, jako vlastně problém vždycky najít toho správného redaktora nebo redaktorku, a na tohle to už člověku dá možnost, že si sám vybere někoho, kdo mu sedí. Takže v tomhle tom to bylo určitě jakoby dobrý. A potom to vedlo k tomu, že se ty knížky začaly překládat. Takže vlastně ty všechny ty tři knížky jsou teď třeba přeloženy nějakým do 15 jazyků. A je to tady jakoby nesmí jako pěkný, že jo? Protože člověk může potom, když to tam vidí, tak si může nechat přeložit ty recenze a podívat se na to, jak to zase vidí třeba někdo v Polsku nebo já nevím, prostě někde jinde. A takže jako ta práce je, to jako vždycky člověk to jako píše, tak je jako je osamělá poměrně, takže tohle to vlastně jakoby člověka může jakoby zvednout mu jako tu ten morál, protože když člověk píše tak to, tak, nebo když člověk snaží psát, nedělá jakoby žánrový věci, jako třeba detektivky nebo tak, kde to je ta konstrukce jakoby jasnější a jasný, o co tam jde, tak ty autorský tyhle věci jsou vždycky takový trošku rizikový a vždycky neví, jak to dopadne, jaký bude ohlas a tak dále. A takhle v tom se už může jako mu to přidávat trochu té sebedůvěry, jako to v každém případě, když příliš velká sebedůvěra, taky není jako nějak nic moc, jakoby, to, co by měl člověk musel usilovat, jo, ale takže v tomhle tom to je rozhodně jakoby pomoc. No. Ještě by mě zajímalo, jestli je nějaký zájem, vy jste říkal, že byl nějaký zájem o Sokrata na rovníku v Egyptě a taky v Kongu, v rodišti vašeho otce. Nevíte, jak je to třeba z Belgií, jestli má zájem o publikaci tohohle díla? No, tyhle ty francouzsky mluvící země, ty se jako, na, jako mi naprosto vyhybají, jo. To jako prostě už to vyšlo i v té Americe, ale
To se vůbec jakoby, já mám takovýho vlastně literárního agenta Edgarda Brun, který jako společně ještě vlastně pomáhá s tím několika dalším kolegům. A ty, jako ty francouzský mluvící země, podle některých přátel by je to mohlo zajímat docela. Myslím si, že v jednom belgickém literárním nějakým odborným časopise vyšla nějaká studie, a teď nevím, jedný z těch mých knížek. Ale vůbec se nepodařilo, když myslím, že to nabízel tenkrát, že to tam byly nabídky, se nic vlastně vydat. A to zase souvisí trošku s tím, že jako my tady máme pořád takovou nebo prostě u určitý části, řekl bych, lidí, těch kulturních manažerů, tak pořád ještě vládne taková jakoby naivní představa, že dobrá literatura, dobrá muzika, dobrý filmy se prosadí sami. Jako, jo. A to je prostě opravdu nejenom nebezpečná, ale taky velmi škodlivá iluze. Protože třeba, když jsem byl v těch Spojených státech, tak tam jsem byl pozvaný do New Yorku na Brooklynský literární festival, což je asi největší literární festival, který jsem zažil. Jenom pro představu, tak tam jako třeba po dobu konání toho festivalu, což je asi týden, tak jsou dvě takové velké náměstí, asi jako na Václavské náměstí, jako kdyby si představil uprostřed ta budova té radnice, kde se to odehrává. Několika, a celý to náměstí je pokrytý jako knihkupectvím, a to mají stánky celý. A potom je ještě další náměstí, a tam jsou taky takové, tak je to obří záležitost. A ten překladatel Alex Cukr mě potom pozval nebo uspořádal takové setkání s jedním těch organizátorů, a ten mi hned říkal, a když jsme se teda dali nějaký ten oběd, tak on mi tam říkal, no a uvědomujete si, že všechny knížky, které tady vydávají Francouzi nebo Korejci, tak jsou všechny podporované francouzskou a korejskou vládou, a to tak, že velmi. Jako, jak vám pomůžou české instituce, že? A vy jste říkal, no tak zaplatili mi letenku, že jo? To je dobrý, jako, že jo? To je fajn, jako, ale hotel už jenom na 2 dny jelo, jako, takže potom už jste spal po těch kamarádech, já jsem tenkrát vedel potom ještě 14 dní toho Alexe. Takže tam jakoby, jako prostě, a to myslím, ale tohle je obecně problém jakoby všech českých autorů, a nejenom jakoby, samozřejmě tam je ještě další problém, že se to musí přeložit a těch překladatelů z češtiny není tolik, jo, těch je opravdu mnohem méně než třeba z francouzštiny nebo z němčiny, že? Takže jakoby je to vlastně na tom kulturním managementu. Já myslím, že ta situace trošičku teď začíná zlepšovat pomalu, nebo už se to jako začíná, nebo už se začíná jakoby tahleta opravdu velmi, velmi škodlivá, jako myšlenka, že se dobré umění prosadí samo, tak myslím, že jakoby hodně těch vlivných lidí už jim dochází, že to tak není. Tohle je myšlenka, která se objevila v těch 90. letech, že jo, s tím jakoby raným přechodem do toho kapitalismu, no ale opravdu i ty velké literatury, jako je třeba ta německá, francouzská, tak mají prostě obrovské jakoby, ale také skandinávská, jo, třeba, tak ty mají obrovské vlastně komerční podporu od těch svých vlád, a kteří to používají taky jako vlastně jako propagaci té své země, jo. Takže tady rozhodně jako dobrá věc je na tom, že soudobá česká literatura, když se podíváte prostě na to spektrum třeba od Pola Pohůlovou a od Denemarkový prostě pro, jako takže tam je jako, že si hodně vybírají ty čtenáře, se mají z čeho vybrat, a takže jakoby je tady z čeho vybírat, jo. Ale potom, co se týče toho přeložení do těch cizích jazyků a taky samozřejmě zaplacení těch překladatelů, protože život prostě překladatele prostě v Praze a v New Yorku prostě stojí jinak, že jo, to jsou tam jiný ceny všude, tak to prostě jako se postupně snad zohlední a postupně to, protože je to prostě velmi vlastně
tvrdý boj, jo, a nikdo na nás nečeká s otevřenou náručí, jo. To jako... Jaká byla spolupráce s Alexem Cukrem, co se týká toho překládání? No to byl jeden vlastně z těch asi 15 překladů, tak myslím, že Alex patřil do takový trojice takových těch naprosto nejpreciznějších překladatelů, protože já díky tomu, že jsem teda jako vystudovaný anglista, tak jsem mu v tom mohl hodně pomoct, nebo jako mohl jsem si ten překlad přečíst, ještě než byl hotový a konzultoval to se mnou. Já teda jsem vystudoval teda v Londýně, takže neznám tu americkou angličtinu, tam jsem jakoby nebyl úplně kompetent, třeba ty hovorové věci, tak ty jsou v té americké angličtině opravdu vhodně jiné, než by byly v té britské, jo, takže tam jsem já k tomu neměl moc co říct, ale v mnoha těch ostatních věcech jsme byli jakoby to hodně konzultovali, některý velmi detailně, myslím, že Alex jako je teď evidentně jeden z těch nejlepších překladatelů, no a navíc ještě ku podivu ho pořád jakoby to ho zajímá a baví česká kultura obecně, jo, takže to, ale takový příklad je, že já tam někde v nějaký pasáži mám ty knížky takovou jakoby metaforickou pasáž, kdy se něco odehrává v nemocnici a já jsem tam napsal něco jako že se pach karbolky z té dezinfekce mísil s bolestí a smrtí, nebo něco takového, tam prostě jsem tam měl, jo, něco. No a teďkon ten Alex jako teda viděl, co to je, a viděl všechno, co to je, a tam teďkon přemýšlel, jak tohleto jakoby vysvětlit tomu americkému čtenáři, že jo, aby to bylo nějakým způsobem dávalo smysl. A tam jsme se teda, nebo on se tam dostal na úroveň chemického vzorce té karbolky, že se to našel, jo. Aby potom, jako pak teda zvolil nějaké řešení, protože, jako, že když třeba střídáte ten hovorový jazyk s tím spisovným a ještě tam máte nějakou metaforu, tak je to fakt, jakoby, těžký přeložit. No a potom jsou některé nepřeložitelné slovní říčky. Já tam mám kapitolu, která se jmenuje Orlostroj, což jako každý Čech pochopí, že to je slovní říčka na orloji, že jo, nějakým způsobem. No tak to jako mi nejde říct a tak s tím jakoby zápasil asi 2 měsíce, protože říkala, to já tohle to prostě nemůžu přeložit, tohle to musím nějak jakoby opsat. A potom asi za 2 měsíce mi napsal, to vlastně vymyslel svoji vlastní slovní hříčku na to, která byla výborná, mi se to moc líbilo, ale jakoby, že se nezastaví, ten člověk prostě nezastaví se a pořád mu to jede v hlavě, než jakoby to je prostě, a taky to je dár, jo, tohle to je dár, opravdu. On taky mluví dokonale česky, že jo, žil tady, jako asi 5 nebo 6 let, myslím, že tady žil a prostě ono samozřejmě, jako člověk by si přál, aby tyhle ty lidi, jako, kterých je jako strašně málo, aby jako byli nějak jako víc podporovaní od nás, protože těmi překlady se lidi neuživí, že jo? Takže dají spoustu dalších věcí, ale ta spolupráce byla fantastická. Jo? Prostě opravdu strašně detailní a strašně přesná. Jo? Takže a ty kritiky, které se objevily, ty recenze, ty knížky, tak to taky poznamenali, že tak to taky vždycky zmiňovali, že ten překlad je prostě fantastický. Jako, jo? Jak ten Orlostroj přeložil? On tam použil, tam je taková postava v téhletý, já to tady někde mám, jo, ale já jsem se, tam já jenom jako vysvětlím, tam je v tom textu, potom téhletý kapitoly, tam je taková jako popisovaná taková socha, která jako něco dělá, já už nevím co, ale něco dělá. A on to potom vlastně udělal jakoby z té sochy, tam udělal takovou slovní hříčku, že to šlo na tu sochu, která zároveň reprezentovala tu kapitolu, jo. A bylo to něco s kohoutem nebo něco takového. Teďka bych to asi nenašel, ale jako prostě vzal si součást jakoby nějakého obrazu z té kapitoly a z toho udělal vlastně název celé té kapitoly, jo. Takže nepřeložit ten Orlostroj, to jakoby nejde, jo. Ale jako vymyslel to jako fantasticky, no.
Já si taky cením dobrých překladatelů do češtiny. Jo. Překládat poezii je nesmírně těžký. Mně se moc líbilo, jak jste mluvil o tom pozadí toho psaní, jako o tom pozorování, o té empatii. A o tom, mluvil jste taky o tom, že ta evropská literatura nebo ta západní je hodně jakoby ovlivněná realismem určitýho typu. A mě by zajímalo, kdybych si přečetla nějakou africkou literaturu, jako buď z Konga nebo z jiný africký země. Já vím, že to asi je obrovský prostor, ale co by mě tam jakoby překvapilo v té výstavbě toho textu, nebo jakoby, jestli mi rozumíte, že ten rozdíl je veliký a já jsem nikdy nic takového nečetla, tak mě zajímá, jako, co by na mě mohlo působit. No, taková ta africká literatura je, nebo to, co já znám, je teda jako anglicky psaná. To jsou takový ty lidi, jako ten Achebe a tak, ale jako takhle, já se v poslední době vyhýbám jakoby takovým těm, a tam jako protože ten kontinent prostě procházel takovou jako historii, že od těch 60. let, která prostě je konfliktní a se jako hodně těch knížek je hodně jakoby smutných, jo, a depresivních. Takže o těch já, a to jsou ty klasici, takže o těch já bych asi nerad jako nějaké na ně upozorňoval zrovna v téhletý době, ale rozhodně bych asi, co mě se teda hodně líbilo, tak to byl Voleje Šojínka, který napsal, to je dramatik. A takhle, ještě musím říct, že oni vlastně, jak ty francouzsky mluvící země, tak ty anglicky mluvící země bývalý, tak oni samozřejmě znají tu evropskou literaturu, jo, protože oni to měli ve škole prostě všichni. Jo. A vlastně to čtou v originále, protože prostě mluví jakoby oficiálníma těma jazykama, což je ta francouzština nebo angličtina, ale ten Šojínka, který vlastně taky dostal Nobelovu cenu za literaturu před mnoha lety, tak ten má takový krátký i dlouhý třeba texty, který, třeba ty jeho divadelní hry jsou, kde se míchá jakoby ten evropský pohled a zároveň on je z národnosti Yoruba. A národnost Yoruba má takový svůj vlastní panteon jako mytologický a mají svoje bohy prostě, jo. Mají, jako my jsme měli jako třeba ty řecký panteon, tak oni mají svoje bohy. A takže má takový jako těžký témata, ale přitom, když to člověk čte, tak on si z toho tak krásně dělá jakoby legraci, jo. A je to s takovým obrovským humorem. Zároveň je to vážný, ale zároveň tam obrovský humor. A já se pamatuju, a to je prostě, a teďkom jsou tam vlastně všechny ty tradice jakoby smíchaný, že jo. Tam je smíchaný to křesťanství, protože křesťanství je prostě ten dominantní náboženství v té subsaharské Africe, že jo. A zároveň je tam ten jehubský panteon těch bohů, který, jako těch jejich vlastních. A to já vím, že když jsem to před letě to vydal, jsem myslím, byl v češtině někde ve světové literatuře a od té doby určitě existují další překlady, tak to se mi moc líbilo, protože to bylo jakoby takový moudrý a zároveň strašně vtipný, ale zároveň to bylo iž takový, jako že se toho člověka občas smál na hlas, jo. A přitom to byly takový, a přitom to byly jako vážné vlastně věci, o kterých se tam psalo. A takže to, ten toho bych asi, ten si myslím, že ten, a, že toho, ten by stál za to si přečíst jinak těch autorů. Jinak jako spíš myslím, že se jakoby, samozřejmě oni reflektují to, v čem žijou, že jo, jako my. A to je mnohdy teda poměrně jakoby drsný, jako drsná realita, jo, protože ty, ale zase záleží země od země, jo, zase záleží, takže to bych řekl, že ten Šojínka bych asi určitě doporučil, no, jinak z těch ostatních, to jsou takový klasický věci, ten Achebe, to je Things Fall Apart, to je taková, to jsou takové klasické věci, ale to jsou vlastně hodně je to podobné vlastně tomu evropskému. Jako řekl bych, že toho realismu je tam o trošku méně než v té naší literatuře, té evropské, protože tam je víc jakoby těch spirituálních tradic. Tam není jenom to křesťanství, ale jsou tam prostě, jako je tam na jedné straně, že jo, v těch arabských zemích, tak je tam ten islám, ale potom jsou tam prostě jakoby ty veliký kulturní oblasti, jo, jako které jsou, mají vlastně ty svoje náboženství a tak.
Je to asi podobné jako třeba v Beninu, jsou třeba ty slavné beninské bronzy, že jo, které jsou taková, což je taky taková jakoby věc, která vlastně nemá nikde obdoby a to něco je jenom tam, no, takže to bych asi, no a možná taky potom jako asi, co myslím, že by mohlo být přeložený hodně, jsou věci z Jižní Afriky, jo, protože tam bylo taky řada velmi dobrých spisovatelů, a kteří teda někteří byli vlastně potomci těch Angličanů a těch Burů, těch Holanďanů, a zároveň to byli potomci těch Zulů a těch, takže tam možná taky no, takže je to hodně, jako ta Afrika je strašně veliká, jo, jako, což si člověk jako vlastně neuvědomí. Já jsem si to uvědomil, když jsem letěl do toho Konga, který je přesně na rovníku, a je to vlastně, jenom na ten rovník je to vlastně skoro jako z Prahy do New Yorku, je to přes 6000 km, jo. A ještě jste pořád jenom v půlce, jo. Pak ještě další ta půlka, jo. Takže a těch zemí je tam hodně. Takže jako je to těžký vůbec vlastně to vědět, co se tam všude děje. Je pár časopisů, a který to nějak monitorujou, ale já se ještě podívám, když mi něco napadne, tak to potom dám třeba na Facebook nebo něco. Děkuju. Já jsem se chtěla zeptat pana Zmeškala, jestli má taky nějakou zkušenost s duševním onemocněním. Já mám zkušenosti, osobní zkušenosti mám s depresema, jako to, a já úplně přesně nevím, nakolik, nebo takhle, já jsem vlastně jakoby, jako kluk jsem dělal hodně hudbu, muziku, a potom jsem vlastně se věnoval hodně literatuře, takže jako myslím si, že u tvůrčích profesí, nebo alespoň tak já jsem se s tím setkal, bylo vždycky se vědělo, že určitý prostě tvůrčí procesy způsobují určitě ne třeba onemocnění, ale určitě způsobují jako závažný, alespoň dočasný, jako můžou způsobit dočasný nějaký postižení, jo, jako ty deprese třeba nebo tak, jo. Ale na druhou stranu, jako je fakt zase na druhou stranu, že už tou definicí, že ty lidi jsou nějakým způsobem se snaží jakoby být kreativní, jo, takže jsou asi přece jenom trošičku víc otevřený tomu světu, než lidi, který to nezajímá, jo. A takže já jakoby vlastně jsem nenarazil nikdy v této oblasti jsem nenarazil mezi svými přáteli nebo kolegy nebo mentory nějakými, tak jsem úplně nenarazil na nějakou, jako bych řekl, jasně negativní reakci. Jo. Ale samozřejmě v okamžiku, kdy se člověk jakoby dostane z týhletý, tak si myslím, že asi ta situace je takováhle není, že jo, a asi jako myslím si, že pořád vlastně jsou poměrně značný předsudky, které v této oblasti panují. A jinak já jsem třeba měl, moje máma, a to myslím, že jsem taky někdy napsal, moje máma měla třeba sociální fobie, jo, sociální fobie celý život. Mně to nepřišlo nic jakoby neobvyklýho, protože jste na svoji mámu zvyklý taková, jaká je, a nepřemýšlíte o tom. Dneska by se s tím asi něco dělala, díky tomu její kariéra prostě jako žádnou neměla, protože v okamžiku, kdyby nějakou mohla mít, tak se o to předpokládá, že se bude nějak veřejně, jako bude extravertní a tak, což ona byla přesně opak. Takže, ale jako já si myslím, že jakoby v té době, nebo tak já jsem se seznamoval s těmahle věcma, tak alespoň od těch lidí, kterých já jsem se vážil, ještě když jsem dělal muziku, než jsem se vlastně věnoval o literatuře, tak se považovalo, že to, že jako prostě má občas třeba člověk hlubokou depresi, za něco úplně normální. A že to jakoby patří k věci, že když děláte prostě náročné věci, tak to občas jako nezvládnete, nebo občas to prostě má nějaký následky, ale že to není nic jakoby špatného, že to prostě patří k životu, a takhle jsem to jako vnímal. Ale samozřejmě jako v té době jsem měl štěstí na velmi, zase si uvědomuji, že v té době jsem měl štěstí na
takový velmi moudrý lidi, jo, asi dva nebo tři lidi, kteří byli velmi moudrý. A, takže já jsem to, tak jako jsem to považoval za jako, že to tak je a neměl jsem s tím žádný problém. My jsme si s Tomášem Vaňkem říkali, že možná, když se mluví o duševním zdraví, tak že máme vlastně nějaký ty to stigma nebo něco takového, lidi, kteří trpí nějakým duševními potížemi, pardon, za špatnou češtinu. A já jsem se chtěl zeptat, Tomáši, vás, jestli vy jste někdy cítil tohleto stigma. Vy jste mluvil o předsudcích a tak, jako taky si představuju, že nebylo asi jednoduchý být třeba imigrantem v Anglii, že prostě se na vás mohli dívat různě i třeba lidé v Kongu a tak, jestli jste někdy zažil tyhle ty předsudky vůči sobě, jako, nebo to stigma, když o tom tak mluví. No, já jsem zažil, jako řekl bych, to stigma vlastně, když jsem vlastně v tom předchozím režimu, jako tady, jo, protože ta společnost byla jako hodně uzavřená vlastně, jo, takže jako paradoxně, když jsem potom začal žít v Anglii, tak jsem se cítil jako mnohem svobodnější, než když jsem byl jako předtím doma, což jako myslím hodně vypovídá o tom tehdejším režimu, ale já jsem tehdy jako vlastně, já jsem vyrůstal na Praze 6 v Dejvicích a to bylo ještě předtím, než bylo metro a tak, a to bylo taková vlastně tyhle ty čtvrtě, my když jsme jeli třeba na Václavský náměstí, tak jsme říkali, že jdem do města, jako jo. A ono to bylo vlastně takový jako vlastně uzavřený jako okresní město, jo. Takový jakoby Dejvice tehdy bylo jako takový malý okresní město, nebo větší okresní město, a všichni se tam znali, takže v téhle době jsem se úplně jakoby v tom dětství jsem se s tím nesetkal, ale setkal jsem se s tím potom třeba, když jsem skončil základní školu, jo. A tam jsem, takže jsem se s tím setkal, takže tyhle ty věci se strašně špatně zjišťují, ale já jsem se dozvěděl tehdy o dvou příkladech, který mi říkali dva přátelé, vždycky až mnoho, mnoho měsíců po tom, co se to stalo, že jsem třeba nedostal zaměstnání kvůli tomu, že jsem míšenec, protože tehdy prostě to nebylo možné. Jako jo. Já jsem třeba tenkrát chtěl jako, měl nějakou takovou práci, nějakého takového. Vím, že jsem jednou žádal o zaměstnání do práce v nějakém kulturním domě, ale nedostal jsem to místo a vůbec jsem o tom neuvažoval, ale potom několik měsíců potom mi vlastně ten kamarád, který mi o tom místu řekl, tak mi potom řekl, proč jsem to nedostal, že to bylo z tohohle důvodu třeba. Já vím, že bylo ještě několik takových případů. To bylo velmi jakoby frustrující, jo, a taky to samozřejmě, to, jako byl to jeden z těch součástí, proč jsem potom se emigroval, protože jako já jako neříkám, že ta situace je dneska dobrá, myslím, že ještě jako je spousta jako dlouhá cesta k tomu, aby ty vztahy byly takový, jako bych řekl, rozumný, ale aspoň už existují organizace, které můžou nějakým způsobem jakoby jednat, že jo? Protože když jste v této situaci, ať už je to jakýkoliv trof stigmatu, tak když jste jakoby ta oběť toho stigmatu, tak většinou nemáte energii na to ani vzdělání, ani kompetence k tomu to řešit, že jo? Jako protože jste v oběti nějaký nespravedlnosti. A tehdy nebyly vlastně ani ty organizace, že jo? Takže a nedalo se to vlastně dneska člověk jakoby v nějakých případech tomu, že jako publikovat, což tehdy nešlo, jo, což tehdy nešlo. A takže tuhle zkušenost jsem nějakou učinil, jako řekl bych, hlavně záhy od těch, nejme tomu, 15. A myslím, že tohle to částečně popisuju v té druhé knížce, která se jmenuje Životopis černobílého jehněte. Ale samozřejmě tohleto nebylo tak, že by třeba v té Anglii by bylo ideální, tam jako to taky nebylo ideální, tyhle ty věci se prostě
tyhle ty věci prostě člověk musí brát tak, jak přichází, že jo, k tomu se nedá nic moc říct, že takže tyhle ty zkušenosti, tyhle ty, to jsem zažil, samozřejmě, no. Může umění nějak tyhle ty věci bortit? No já myslím, že to je takový, my si jakoby část toho umění se o to vždycky snažila, jo, prostě už když Emil Zola napsal tenkrát ten svůj spis Žaluji, to Jacques, jako na podporu vlastně toho Alfreda Dreyfuse, když byla ta Dreyfusová aféra, že jo, jako proti jako židovská, že jo, která rozdělila Francii tehdy, nebo když se Masaryk, že jo, u nás snažil o tyhle věci, tak jakoby část toho umění to vždycky dělala, že se snažila nějak ty věci otevřít, ale na druhou stranu je nutný se taky uvědomit, že část toho umění vždycky zůstávala na těch, nebo reprezentovala a tu zkušenost těch lidí, kteří se nechtějí otevřít a kteří jsou uzavření a mají na to plný právo prostě, že jo, jako žijou někde, kde mají nějakou prostě úplně jinou životní zkušenost. No a takže já jsem jakoby, já jsem samozřejmě rád, když se objeví nějaký umělecký dílo, ať je to film, nebo divadlo, nebo cokoliv, který jakoby tu zkušenost jakoby nějak zprostředkuje těm lidem, kteří ji nemají, že jo, který, ale na druhou stranu si taky uvědomuji, že je velká část jakoby jako ve všem, jako to umění není v tomhle tom smyslu nějakým jakoby nad tou společností, ona je prostě naprosto tou součástí té společnosti a prostě řada lidí má předsudky a protože tvoří nějakým způsobem jejich jako takový jejich nějakým způsobem stvrzují jejich prostě životní zkušenost, jo. A to umění, jakoby řada těch uměleckých věcí taky jakoby, tak jakoby to s tímhle tím jim jakoby tu zkušenost potvrzuje, že jo. Dneska samozřejmě už jsme někde jinde, než jsme byli v tom 19. nebo začátku toho 20. století, ale vzpomeňte si, jak byli, já jsem třeba měl strýčka, který byl invalida, který byl v Brnu a najednou si všímáte, jak třeba jsou, jak třeba by, nebo byli v určitý době reprezentovaní lidi, kteří měli nějaký fyzický jakoby handicap, jo, a nebo mentální handicap, že jo. A takže jakoby dneska už spoustu těch věcí není díky bohu možných, ale to neznamená, že by zmizely ty, jakoby řek, že by se v té společnosti to úplně vytratilo, jo, jako naopak, jako já jsem velmi občas člověk je někdy šokovaný tím, jak se vlastně v dnešní společnosti ty věci občas jako objevují. Že? I když samozřejmě dneska spoustu těch věcí je, jak bych řekl, utajených, protože prostě není možné, aby ty lidi vstoupili do toho veřejného prostoru s těmi svými názory, tak přesto jako přesto neznamená, že ty názory zmizely. Já bych chtěl jménem Studia 27 našeho novinářsko-mediálního projektu poděkovat Tomáši Zmeškalovi za to, že nám věnoval svůj čas a pozvat vás potom následně, až tu besedu zpracujeme, abyste se třeba na některé ty momenty zase podívali, připomněli si, o čem jsme tady dnes mluvili. Tak já bych chtěl poděkovat za pozvání a zatím nashledanou.